Čau lidi, vítejte u dalšího videjka ze hry Shakes and Fidget. Dneska začínáme na S15, brzy tady bude Expo Weekend, takže nám tady jde už hlídka, máme nějakých 23.55, takže ještě chci něco zkusit spláchnout, nějaké záchody tady. Konkrétně na S15 ne, ale zkusíme teda aspoň věž. Jo, máme tady level, tak se vylepšíme. Dneska to bude také rychlejší, trošičku, ale doufám, že padne aspoň jeden epik z toho záchodu. No, vidíme. Tady zkusíme Parsifala. Pum, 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 ještě. Ou, to vypadá celkem dobře. 16, ještě by to chtělo nějaký kritik. Ještě jeden kritik, pojď, pojď. Ne, to by nepřežiju. Ne, to by mohl být dole. První huba samozřejmě, nejlepší pokus zase. Ostatní zase bez šance. Jako vždycky. Jak kdybych to netušil. No. Dám ještě jednu. No. No, z toho asi nic zajímavého nebude. No, tak tady Griffa máme všecko, takže ještě level a půl. Level a půl a jdeme konečně tady sundávat podzemka. Tak dáme si ještě arénu. Aréna proti Glumovi třeba. Glum, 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 doufám, že to dám. Je to 292 jenom. No, kritik. No, pohodám. Takže pokračujeme dále. Jsme na S27. Dneska to je fakt rychlovka, taká 5-minutovečka. Takže zkusíme tady k... Nějaký elík by to chtělo. Elík na... Výdrž. Elík na výdrž. Potřebujeme elík na výdrž. Nebo... No. Obratnost. Fajn. Výdrž aspoň tahle. Fajn. Tak se hodíme na sebe a jdeme na věc. Takže. Poslední zíral. Zkusíme ho. To by mohl padnout. No. No, tak to musí padnout. A i bez těch full úplně líků musí padnout, dobrá to zmáme, no pojď, pojď. Pořád padají samé zbraně. No, ještě jednu ránu, pojď. No nesmíš, no pojď. A pijavica, odporná pijavica, krvavý hrátek. No, no. Pijavička se nám asi hodí na sílu. Jo, takhle se nám hodně hodí. Ta se dost hodí. Takže tohle vyhodíme a zkusíme teda spláchnout něco. Tak jo, začínáme na S, co to je? S16. A na S16 si hodíme vecka inteligenci tuhle. A zkusíme spláchnout. Teďka nevím, tady by to chtělo naštěstí nějaký lík. Síla, nechci. Obratnost, aspoň něco. Výdrž, potřebuji štěstí. Obratnost. Štěstí. Nemám štěstí na líky na štěstí. Křídlo za houby. No. No tady se pak ještě vrátíme, když tak. Takže zkusíme to spláchnout. Fajn, sundal jsem zbraň. Takže 3, 2, 1, aura 16, takže epic, epic, aaa, to epic. Yes, epic. Tak teďka by nebyla štěstí. Je na všechno. Nice. Oh, a dost lepší. Paráda. Nice, tak ten berem. Tohle si vyhodíme a máme minutu a jdem si ještě spláchnout na S17. A pak zkusíme něco sundat ještě. Takže hodíme to tam, tady nic házet vlastně nebudem. Takže jdeme na to 3, 2, 1 máme. Ještě máme půl minuty. Takže aura 15, tady nám padl epic, takže tady asi nepadne, takže no, budem doufat. 3, 2, 1, epic, epic, pojď epic. Ou, dneska dva epiky. A ještě na 300 ty. A o tolik lepší, nice. Yeah. Tak to se nám podařilo.
Nějakou, tady už máme kravinky, teda blbinky, no to na stejno. Máme vina 230 tam. 325, jo? Tak to je dobrý. Tady jsme měli 256, máme 325. Nebo kolik? Jo, tak to už je brutální rozdíl. 214. Tady by to možná fakt chtěl dobit občas houby a protočit něco. No, uvidíme. To jsem oblékl tuhle. Tu si dám tuhle. A tohle hodíme na zbraň, ještě hodíme. Hodíme zbraň a ještě si teda. Jo, jsem myslel, že nenatáčám. To je nezvyk na tom času. Ale mám myš, takže doufám, že trefím, když něco padne správně. Kam mám? Tak jo, potřebuji luka. Jo, tak si hodíme tuhle. Seka blbá, ale aspoň něco. Takže. Potřebujeme elík na výdrž. A, ou, ještě. Teďka byla půlnoc lidí. Půlnoc odbyla a máme tady elík na výdrž. Dneska mi to nějak chodí všecko. To se mi celkem líbí. Dobře, jdeme na věc. Belzebo se zatím. No, zkusíme ho jedenkrát. Moc to nevěřím. Utratíme nějaké zlatáčičky. No, ještě zkusíme jednu. A ještě jednu. Ou, ten ale padne brzo. Máme novou hetku, tak to musí být. Nějaký zajíček tady. Tak pojď. Zrovna budou Velikonoce. Tak sundáme zajíčka. Zajíček. Pojď. Nějaká bída. Ale no tak. Dáme ještě jednu hubku. Yes! Je to tam. Wow, na všechno, to se nám hodí, doufám. Yes, to dost se nám hodí. Tohle vyhodíme. Epic na všechno. Škoda, že ta houby. To už je dost škoda. Takže na S17 zatím necháme tak. S16. Tady máme něco nového. Zbrojírka, žádný epic. Výjimečně. Tak hodíme na sebe ten luk. Čekneme čarodějnicu. Nemá něco? Jo, co si má? A teď ještě zkusíme tedy elík nějaký. Jaký chceme vůbec? Chceme elík naštěstí. Dáme ještě jednu houbu. Jednu houbu a zkusíme dvě. Nic z toho. Dám zkusit nějakou věž. Jdeme do věží. Nevím, co tady teďka je. Je tady. Kdo tam je? Kdo tam je? Kdo tam je? Kdo tam je? Ou, oslíček. Neužitečná užitková zvířata. Osel, kočka. Pes. To doufám, že sundáme. Oh, blesk. Ty jo, nice. Nice nepřítelovou utrpení mě hřeje u srdce, tak teda rozhodně. Takže mám tady bleska a ten se nám doufám hodí. Co má meč? Školaččinu, hůlku. Tady mě padla nedávno školačka. No, zkusíme tohle fešáka. Ještě. Humpty dumpty. Ten tu nikdy dlouho nevydrží. Ještě jednu. Ještě jednu houbu. Pojď. Pojď, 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 pojď. 10 mega. Dáme ještě jednu. Taký kompletní. No. No. Skoro. Bylo close enough, ale ahojte. Soutěž o nic. Tadeáš a tady lol. Interesting. No nic, jsme na S27. Tady nic nemáme. Jak to? Ako je to možné? No nic, no nic, takže. Dáme si ještě S4 a ještě. Čekneme, jestli tady nemáme nějaké ty.
elíky, nebo jak se to jmenuje, nějak epiky. Nějaký epik by bodnul celkem. Hlavně tady. Tady nic ne. O, houpička, řeleme se. Velikonoční zajíček vám za vaše peníze nanosí o 20%, víc, o 20% víc houbiček, takže lidi, kupujte houbičky, velikonoční zajíček doporučuje. Ale jako jak chcete. Koupíme, prodáme, koupíme, prodáme. Tady koupíme křídla, ještě level a 3/4 a kupujeme křídla. S15 tu nic, a ještě S4. S4 tu máme něco aspoň. Ooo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 
Další epik po půlnoci. Tak ten lepší o kolik? O 21. Yeah, berem ho. A tohle si dáme na našeho mága. Náš mage má co? 454 a 457 si dáme. A dále máme 750 milionů, to pak utratím někdy. A hodíme tohle do vecka. Bluňk. Inteligence, výdrž, štěstí opět. Takže nic moc. I když 454, 457. Když pak tenhle na hrdelníček spláchnu a padne něco na obratku, to by bylo fajn. Uvidíme, tady by se nám to za stolik nehodilo a tady možná trochu. No, žádná bomba. To je další epik, dva epiky hnedka po půlnoci, co to jako dneska je? To si dáme ještě jednu věž. Tak to mě podrž, zajíce ježek. Ješ. Oh, a epic na všechno. Epic na vše, hodí se nám 200 padem. Tady by se nám hodil, a i tady se nám hodí. Takže, hodíme se to takhle. Tohle si tady vylepšíme a to hodíme na... Opo, jak se tam něco hodit. Už by něco mohli vymyslet. Tak, co tady máme? Co tady máme? Pijavicu, to si hodíme na tohle. A dneska to balíme. Takže dáme arenku. MMH. Nás nesundal, což je fajn. A to je pro dnešek teda vše. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr, komentář. A teda dvoje splachování, dva epiky. Velikonoční tajíček, teda víkend, teda Velikonoce. Takže přeji, ať hodně to namrskáte a vás jako nikdo nevymrská. Teda jakože, pokud jste kluci, pokud jste holky, tak jako, však to znáte. Takže zatím teda, čus.